Takže nazdar lidi, já vás vítám u tuším 8. dílu mého single player Let's Play. A teď je možný, že slyšíte jakože lepší zvuk, protože nahrávám zvuk přes Audacity, takže by to mohlo být lepší. To doufám. Jo, a v tomhle díle jsem chtěl stavět, co jsem to chtěl stavět. Chtěl jsem stavět ten barák. Já už mám trošku rozestavený ten barák a kam ho teda ukážu? A ještě sklo. Tak. Jo, ještě se vezmu trošku. Tak. Toto. No. Je to fakt jen trošku postavený, jo. Jo, a ještě jsem vám chtěl ukázat, že mám tady Fortune. Jsem strašně rád za to. Jo, tam vidíte, jak už mám trošku rozestavený. Ale to, v tomhle díle prostě mu dostavím a to by asi tak všechno, tohle by asi kratší díl prostě, no. Já to, tenhle díl hlavně dělám kvůli tomu, abych vyzkoušel, jak jede ten zvuk přes Audacity. Abych se s tím trošku naučil. Protože ten zvuk přes Fraps nebyl zas tak kvalitní. Přes Audacity by to mohlo být ještě, jako by to mohlo být kvalitnější. Já doufám, že to bude kvalitnější. Jestli jo, tak budu jedině rád. Tak tady mám takhle jako rozvrhlý trochu. Jak to bude asi tak velký. Tady jsem takhle si říkal, jestli neudělat balkon nebo něco. Ale asi ne. Teď mám trošku z neznámého důvodu lagy. Co jsem to chtěl? Ej, čekat. Ne, co jsem to chtěl? Snižím se render resistance, se to tak nelaguje. Nevím, proč to laguje. Jestli je to kvůli tomu Audacity. Nevím, fakt nevím. Tak tady to trošku. Au. Ne, no, dobrý. Moje postelky. Teď budu za chvilku bez postelek. Bum, bum a bum. Tak, ale tolik skla nemám, abych to celý zadělával, takže to budu muset ještě nějak domyslet. Určitě si takhle na rohy dám slo.
sobě vysoký 4. Na všechny rohy. 2, 3, 4. Jo, jak vidíte, tak já to nemám jakože postavený na tom. Já to mám tak jako trošku ve vzduchu a jakože podepřený těma sloupkama. Je to takový zajímavý, docela i pěkný. Mně se to líbí, tak bude. Jo, a já, aby jsem to měl jakože všechno jenom z vlny, tak se asi jakože udělám okraje, tak krom rohu. Zvíte čeho, no, ze stone slabů, ne, roh ne. Doufám, že to bude vypadat aspoň trošku pěkně. A jo, vypadá to dobře. Tak já to dodělám všude. O, tady to bude trošku nebezpečnější. Měl jsem svít nůžky. Úplně fakt štvala. Nebudu to říkat na rovinu. Radši. Já teď uvažuji, jestli mám udělat i druhý patron, nebo jestli ne. Ale asi ho... Teď asi určitě ne, ale možná pak časem bych ho možná udělal. Uvidíme ještě jako. No, já tady to video za chvíli budu končit. Protože tohleto video bylo hlavně takový jako testovací. Je takový testovací, jaký to bude s tím Audacity. No, sakra. Ale jo, určitě to vypadá zajímavě. Co myslíte?
Mně se to líbí. Sakra, to mi nevíde. Možná, že to je až moc skla. Jo, tady ta stěna se mi takhle v tom moc nelíbí, takže to bude z těla těch věciček. Je to takový pofiderní docela, no. Ale jo, to je tak, ne. Jo, teď už to ukončím. Takže lidi, v dalším díle, čau.